Čau, kluci. Jsme připraveni na dnešní utkání s Hlučínem. Opět dělíme pro 3 body. Tak povykladej něco. Dneska jsem se krásně vyspal. Výborně. Já jsem si dal proteinové palačinky. Zase další zápas, důležitý zápas, víme, znovu, co hrajeme, to je pořád dokola stejné věty. Tak to je. Taky jsem přemýšlel znovu zase na tou sestavu celý týden, aby to pomohlo, nebo co by mohlo pomoct k tomu úspěchu, který chceme, aby jsme ten zápas vládli. A po nějaké diskuzi jak v té šatně, v té kanceláři s těma, kteří ten fotbal sledují stejně jako já, tak jsem dospěl k názoru, že uděláme nějakou změnu v té sestavě a uvidíme, jak to bude vypadat, protože fakt jsem přesvědčený, že i tady jsou kluci, kteří čekají na svoji šanci a svým přístupem, jak poctivým v tréninku nebo přístupu na hřiště, když tam jdou jako náhradníci, tak prostě si o tu šanci říkají a řekli. A já prostě jsem se na základě toho tak nějak rozhodl, že prostě dostanu prostě. Já bych chtěl, aby to ty hráči, kteří nebudou hrát, aby to vzali. Je to pro mě opravdu složité vždycky vybrat těch 10 vyvolených a abych potom se někomu zatíčil. Já nechci, já myslím, že už to chápeme všichni správně, že to je kolektivní, nás tady 25, včetně všech lidí, kteří se o ten fotbal starají a pokud je dotáhneme do zdárného konce, tak na to budou mít všichni stejnou zásluhu. Ať je to Peťa Pavlovský, anebo je to Uherček, který ještě v divizi vůbec nenastoupil. Takže chci, abyste to tak brali, fakt to není jednoduché a já si fakt nepotřebuji před vámi tady něco obhajovat, nějakou svou pozici. Jednou věřím, že tady někteří z vás budete taky trénovat a budete chtít trénovat, tak potom pochopíte ty slova, které jsem tady říkal. Takže já říkám, já vás mám rád všichni, akorát všichni musím rozhodnout. Proto jsem se rozhodl pro dnešní zápas, pro tuhle sestavy. Do brány půjde Smetý, zůstane tam. Ne protože v sestavě Kola, ne protože zachytal dobře zápas, i předtím Kuba Kolíř zachytal dobrý zápas, ale Kuba byl nemocný a po diskuzi s trenérem Golmanem už teďka vím, že Smetý chytá dneska ve středí vatu. Chytá Kuba nakonec stejně dojdeme v závěru k tomu, že ty šance a ty vaše rozdělení v té půl sezóně budou úplně rovnocenné. My jsme si to řekli od začátku a víme, zatím ani jeden neklamete. Chytáte dobře, ať už jeden nebo druhý, nebo žádnou chybu, nemám zásadní problém s tím, že bych musel dělat nějaké, abych někomu tady zasadil místečko. A ozla navíc, je to trenér Golmanu, on je taky za něco zodpovědný a to veme taky na sebe. Takže rozhodu touto formu, tak to řekl pro tohle z toho, tak to bude Smetý začínáš a ve středu tak na okyku. Dávat pozor při přihrávkách malých domů na Smetýho nebo které dáváte. Peťa, Michalčák a Karel Skoupil. Švábov, v defensivě chci, ať pomáháš Zubu. A jste tam dva, ať prostě, ať to tak je. OK, pojďme vlastně příklad.
yourself was handmade for somebody like me. Come